Jo. Jukar, si děláte si prdel. Zdravíte, Vojtěch Kozelka z Dynamic Education a dneska, jak tady vidíš, tak mám po svý pravici speciálního hosta a já tě asi nejdřív jako maličko představím, ale když budeš cítit, že se chceš dopředstavit, tak se klidně nepředstav. Vedle mě tady dneska sedí Samko, je to bývalý kulturista, současný přední český DJ, hraje v nejznámějších a největších českých klubech, je známý svýma kontroverzníma pozvánkama na svoje shows a taky můj dlouholetý kamarád. Je tam něco, co bys ještě třeba vypíchnul jako z tvýho života, jak by ses představil lidem, který tě třeba neznají? Tak já si myslím, Vojto, že jsi to řekl úplně čistě krásně, takže úplně jo. Akorát, ideální. Super, super, super. Já samozřejmě tě jako znám, ale já jsem si tu sepsal otázky, aby to bylo pro naše diváky co nejzajímavější, aby získali nějakou představu, kdo vlastně seš a co děláš. Já bych tě na začátek poprosil, jestli by ses představil, respektive ne ani tak představil sám sebe, protože to už jsme udělali, ale představil nějaký svůj jako příběh životní. To znamená, můžeš klidně začít od narození, ale okay. nechám to na tobě. Jaký jsou tvoje nějaký jako highlighty života, kdy jsi co změnil, jak ses vlastně dostal celkově k tomu DJingu, co se ti třeba po té tvý cestě jako honil hlavou? No takže já zpočátku, co jsem se vlastně narodil, tak jsem začal sledovat Jean-Claude Van Damme, určitě znáte karate filmy. Začal jsem vlastně dělat karate podle svýho táty, že mě to hrozně bavilo. Chtěl jsem být vlastně dobrý sportovec, jestli tím dokonce živit, jsem se tím jako chtěl do budoucna. Ale byl jsem hroznej celkově introvert, co jsem vyrůstal, jsem se všeho jako bál, styděl. Celou základku i střední školu jsem v podstatě byl takovej klidný týpek, co seděl v lavici. Jsem se styděl třeba přihlásit, jo, jako ve třídě, nebo cokoliv říct. Prostě uzavřený introvert. No a pak jsem vlastně přišel ke kulturistice. To jsem začal vlastně cvičit, to se mi trochu to sebevědomí zlepšilo. To ti bylo kolik? To mi bylo 15 let. V 15 už 15 se začal, hustý. To vlastně byly první kliky o stěnu, kliky doma, dřepy a takový ty klasické věci s domácí vahou vlastní. A pak vlastně v 15 první fitko začalo. Počkej, a co tě vlastně dostalo k té kulturistice? Já jsem vlastně potřeboval. Mně se vlastně líbily furt jako svalnatý těla těch borců v těch filmech. Jo. Já jsem si říkal, ty vole, takhle chce taky vypadat, že bych měl určitě jako dobrý sebevědomí, cítil se dobře, prostě velký bicák, tohle z toho. No a nakonec se to vyústilo až v kulturistiku, no. Vlastně v 15. první fitko, pak jsem si našel první přítelkyni, tam to trochu jako nedopadlo, jak jsem byl zlomený z toho vztahu, jsem si říkal, OK, mám jako dobrý tělo, můžu zkusit třeba nějaký závody, kluci mě do toho, kamarádi mě do toho jako navedli taky. Říkali, ty vole, Samko, nebojš tady furt brečet kvůli holce po rozchodu, zkus tady nějaký závody v kulturistice. Tak jsem řekl, OK, takže vlastně ve svých 20, tuším, 20 nebo 18 jsem zkusil první závody v naturální kulturistice. Já jsem viděl nějaký tvoje fotky jako z těch závodů, já jsem tě skoro nepoznal, že jo? Jak ty ještě, jsi tam byl jako pomazaný něčím, já vlastně ani nevím, jako co to je. Tak jsem říkal, ty vole, jakože to je totální masakr, ty jsi byl naprosto totálně vysekaný. Jako ty vypadáš dobře i teďka, ale když jsem tě viděl na těch fotkách, jsi mě jako skoro nepoznal. Jako ono to je dost velký extrém, když vlastně normálně cvičíš, nějak se stravuješ, držíš nějakou objemovou stravu, abys nějak jako se udržoval, nabíral. A pak je velký rozdíl dělat tu vlastně dietu při závodní, jste úplně jako bez sacharidů, jenom vláknina, vlastně zelenina, bílkoviny. To vlastně potom ještě ty s závodama třeba piješ jenom třeba 4 litry vody, pak zvyšuješ třeba na 7 litrů vody 3 dny před závodama, pak třeba nepiješ vůbec den a půl, aby si úplně jako odvodnil. A pak třeba si dáš ještě před závodama skleničku vína, trochu cukru, aby ty žíly naběhly. Nafoukl ses, je to takový složitý trošku ten proces. Ty jsi mi říkal, že tě připravoval Grznár, ne?
První závody ne, až pak ty druhý, co jsem šel vlastně další rok, tak jsem se připravil pod ním, protože jsem viděl jeho videa, že je dobrý příprava na závod, jak jsem si řekl, OK, zkusím to. A to vlastně jsem udělal úplně nejlepší formu, no to jsem byl úplně jako nejvysekanější, co jsem mohl, no, protože on vlastně zastával nízký sacharidy celý rok, nejenom v přípravě jako, ale celý rok jako držet nějak nízko, aby si byl furt vysekaný a netrpěl potom tolik v té diétě vlastně. Jo, jo. A v tu dobu měl jsi to v hlavě jako nastavený tak, že je to jenom nějaký krok v svém životě, nebo to bylo něco, co jsi si říkal, hele, já budu prostě kulturista a to je moje poslání v životě. V ten moment jsem věřil, že to je moje životní poslání, jo. Ale zároveň jsem neměl tak dobrou genetiku, abych porážel ty kluky na pódiu, i když jsem jako se manifestoval to vítězství a věřil, že budu nejlepší a už jsem se prostě viděl, jak mám to první místo, tak to ne vždycky úplně jako vycházelo, protože jsem viděl, že nám tu genetiku na to být nejlepší kulturista. Takže tak, vlastně já jsem tomu i věřil, že bych, kdybych třeba šel za hranice toho naturálního cvičení, že bych třeba zkusil nějaký zakázaný látky dopingový, tak i tak jako jsem nebyl si úplně jistý, jestli budu mít ty první místa. Jasně, jasně. Tak on je tam, jako asi jako v každém fieldu, je tam prostě obrovská konkurence, že jo? A samozřejmě můžeme se bavit o té genetice, že jo? Když někdo víc, jako každý má nějaký jako genetický predispozice, že jo? Takže pokud ty si viděl, že v tu chvíli to pro tebe nemá jakoby smysl, že bys, ty bys je možná jakoby předehnal, ale musel bys si tomu obětovat ještě jako mnohem víc, než si tomu obětoval, ne? A já už jsem si říkal právě, že jsem jako chodil s kamarádama ven třeba na akce do klubu, tam jsem si třeba nosil krabičky s jídlem, nebyl jsem vůbec alkohol, fakt jsem dodržoval úplně všechno, spánek, když jsem třeba měl vždycky 8 až 10 hodin, jsem dospával, klasika, ale když jsem třeba nejít s kamarádama fakt někam na party nebo na oslavu, tak jsem třeba vůbec nepil, fakt jako krabičky jsem sebou měl poctivě, jenom voda. A i tak, co jsem tomu jako dával, že jsem úplně jako byl strhaný z fitka, tak i tak jsem nebyl jako nejlepší v té naturální kulturistice. Jasně. Jasně, jasně. OK, a dobře, a takže v tu chvíli nějakou jsi si prostě řekl, že už to jako nechceš dál dělat, že prostě tě to nemotivovalo. Já jsem vlastně točil zároveň nějaký fitness videa, abych vzdělával cvičence k tomu, jak být lepší, ale to jsem vlastně viděl, že pokud nesypeš a nejseš jako na dopingu, tak to lidi nebudou tak moc sledovat, protože lidi chtějí vidět extrémy na YouTube. Okay. Nechtějí vidět normálního, naturálního 85-kilovýho kluka, který jim radí, co mají dělat, víš, těm je ty extrémy. No a pak vlastně přišel COVID 2020, to byl vlastně byla první vlna COVIDu, tuším. Myslím, že začátek 2020, no. No a to vlastně zavřeli ty fitka, takže já jsem neměl ani cvičení, ani práci, ani fitko, ani sebe, jako sám sebe jsem v podstatě jako ztratil v ten moment. No a pak vlastně přišlo Samkovo zpravodajství. Jo, jo. To vlastně skončila vlastně první vlna COVIDu, už se nějak rozmohlo chodit ven a já jsem furt jako hledal nějaký nápad, jak být jako viditelnější, jak být jako slavnější, aby mě lidi jako poznávali a tohle. No a pak jsem začal dělat vlastně otázky, že jsem chodil na náplavce s kamarádama, chytali jsme opilí lidi a ptali se na různý sexuální životní zkušenosti lidí. Jo, jo. Samkova zpravodajství se to jmenovala, že jo? Ty jsi vlastně, já jsem jako zapomněl dodat, že ty jsi vlastně jako extrémně úspěšný na TikToku, že jo? Klidně se pochlub jako číslama, co tam máš. Jako já se nerad chlubím, ale má to pro mě docela velký význam, co jsem jako dokázal za těch pár let tam vybudovat, vlastně od nuly úplně. Jo. Tak tam jsem vlastně získal 75 tisíc sledujících a asi přes nějakých 50 milionů jako zhlédnutí. To je hustý, no. Od roku 2020 asi 50 milionů zhlédnutí, no. To je hustý. Čemu jsem já jako do dneška tomu jako nevěřím, víš? To je úplně šílený číslo, který nejde ani napsat skoro, jako nevím, no, je to šílený pro mě pořád ta představa. Ty jsi říkal 2020, to už je docela blízká minulost, tak jak jsi se dostal k DJingu? Předpokládám, že do téhle doby, co jsi teďka jako říkal, že do téhle doby jsi o DJingu jako ani nepřemýšlel, nic takovýho. No, já jsem se k tomu vlastně dostal přes tu první vlnu COVIDu, jsem vlastně v roce 2019, než byl COVID, tak jsem šel na festivaly, první dva v životě, a tam jsem si říkal, jakože wow, to je úžasný, tady ty DJové jako baví tolik lidí, a říkám si, já bych chtěl možná to dělat z druhé strany. To vlastně jsem si pouštěl Macháč festival DJ set Matamaru, jsem si říkal, to jsem asi 100krát se pustil dokola, a furt jsem si říkal, to by bylo super bejt tam jako taky a hrát pro ty lidi. No a pak přišel ten COVID teda, to jsem začal s tím
zpravodajstvím a zároveň jsem začal dělat i ten DJing, že byl vlastně kamarád Michal Bílý, začal učit ten DJing ve zkušebně. A to je ten, co jsme se s ním potkali v duplexu, že jo? Jo, přesně tak, jo, ten vysoký. No. Jo, jo, jo. Takže ten mě to vlastně naučil, taky úplně náhodou jsme se potkali, jsem se říkal, že budu DJem a asi do 3 měsíců jsem ho vlastně potkal úplně čistě náhodně. A takže jsme se takhle spojili, on mě to začal učit. A tam mi vlastně dělal hrozný problém, protože já jsem chtěl hrát trošku jiným způsobem, jo, než hraje většina DJů. Že většina DJů třeba hraje jeden žánr, jednu rychlost, třeba celý set, celou hodinu nebo 2 hodiny. A já jsem se chtěl lišit tím, že vlastně budu hrát úplně jinak, že budu hrát třeba všechny žánry najednou, různé rychlosti, abych fakt jako bavil všema žánrama a byl úplně jiný než ostatní DJové. A to vlastně jsem se naučil až během 2 let, jako než jsem pochopil skladbu jako přesně jak má jakoby končit, začínat, přesně jako různý, já nevím, jak to tady vysvětlil, jako, jak bych to tady vysvětlil, no, to je jako takový speciální nářečí, aby to pochopil člověk. Jo, jo. Tak to je vlastně jako, řeknu, ty tvoje sety, tak ty jsou charakteristický právě tím, že se snažíš jako mixovat různý ty žánry do sebe, že jo? Přesně tak. Nicméně asi jako, co jsem si u tebe všim, tak máš jako rád takový jako tvrdší songy. Tvrdší, ale hodně jako komerční, aby lidi poznávali ten vokál, o co se tam jako jedná, a pak je vždycky překvapí ten tvrdý drop, že se chtějí prostě zapařit na to pořádně, no. Nechci ty lidi tam nudit na té party. Jo, jo. Já jsem zmiňoval, že ty jsi hrál vlastně, a já jsem měl vlastně tu čest s tebou být jako několikrát na pódium a hypovat ti tvojí show. Třeba v Roxy, v Duplexu, na festivalu na Boleváku, že jo. Hrál jsi i na Beats for Love v Ostravě. Zapomněl jsem něco ještě z těch takových známějších větších? Těch klubů bylo spousta, ale ty nejhlavnější, co jsi asi vyjmenoval. No a já vlastně narážím na to, že ty si vlastně jako jedna věc je stát se jako úspěšným ve svém oboru, ale druhá věc je stát se úspěšným rychle a raketově. Protože to, co já jsem zmiňoval, tak tady vlastně Samko toho dosáhl jako strašně jako rychlým tempem a byl to strašně jako raketový růst. Co si myslíš, že stálo za tím raketovým růstem? Já si myslím, vlastně, když jsem začínal s tím DJingem, tak já jsem vlastně měl ten svůj styl, ale nehrál jsem komerčně jako co lidi poznávali, že jsem hrál jakoby hodně underground, že jsem chtěl hrát to, co se líbí mě hlavně. Jo. A vlastně já jsem úplně jako byl v depresích doma, že se nemůžu dostat do klubu a furt jako, že se mi jako nabídky neukazovaly, nikdo se mě jako neobjednával ze začátku, asi první rok a půl. Pak jsem udělal trošku změnu a najednou vlastně se poznal Grip Crew, takovou skupinu, a ty mě vlastně brali na svoje první akce, já jsem byl jejich hlavní DJ a tam jsem se vlastně naučil poslouchat a naslouchat těm lidem, co oni vlastně chtějí od toho DJ slyšet, ale zároveň jsem to udělal tak, aby se to líbilo i mně, aby to byl originální a můj styl těch všech žánrů. Jo, takže vlastně tohle si myslím, že jsem vlastně vytrval jsem a nevzdal jsem se. To je hlavní klíč tomu, že jsem vlastně to dotáhl tak daleko asi, no. Protože kdybych to vzdal, já jsem byl už tolikrát na pokraji toho, že to jako se na to úplně vykašlu. Že si říkám, OK, sednu na to, budu si hrát někde jako DJ sety a budu to nahrávat na YouTube třeba. Ale nakonec jsem nějak vytrval a najednou jsme začali bookovat, no, ty větší kluby. A tím, že vlastně jsem to dělal jinak než ostatní DJové, tak to prorazilo. No já si pamatuju, že my jsme spolu řešili třeba tak rok, 2 dozadu, tak jsme řešili právě tohleto, nevím přesně ten čas, myslím si, že je to tak 1-2, tak my jsme právě řešili, že jo, ty jsi právě měl v hlavě takový ty myšlenky, jako co vlastně hrát, aby se to jako lidem líbilo, ale zároveň, abych to byl furt já. Jo. A my jsme to probírali, že jo, a já si na to pamatuju, že ty jsi mi psal, nebo nějak po hlasovkách jsme to řešili spolu. A já tady vidím úplně krásnou paralelu třeba jako do vztahu. I třeba nejenom jako s lidma obecně, ale i jako s holkama. Jo, že ty vlastně musíš nějakým způsobem být přirozený, ale zároveň,
aby to bylo nějakým způsobem uvěřitelný pro tu holku, aby tam ta holka cítila nějaký spojení. Protože pokud ty budeš jenom přirozený, ale ta, jako, ta holka možná sice jako ocení nějakou tvoji přirozenost, ale nebude tam cítit tu konexi, nebude to mít jakoby za co chytit, tak vlastně je ti to k ničemu. A zároveň ten opačný extrém, že jo? Když prostě já jsem jako mluvil o tom vlastně jako o tom spojení s tou holkou a o tom, aby jsi byl přirozený, tak spousta chlapů, to si myslím, že je možná většina, dělá tuhle chybu, že jako naopak se snaží s tou holkou co nejvíc jakoby spojit, ale není tam v tom ta přirozenost. Jo, to znamená, že jako mnohdy ti chlapi chodí k těm holkám a jakoby snaží se ani ne tak zapůsobit, to taky chlapi dělají, ale že jako oni v podstatě se snaží s tou holkou jako navázat nějaký spojení. Mm. Ale nejsou u toho přirozený. Jo, a to je vlastně opačný extrém. A já si myslím, že ten balanc je jako někde mezi tím. Samozřejmě pro každýho je ten balanc jinde, ale na co narážím? Ty jsi měl před sebou nějaký jako svoje publikum a ty jsi se v tu chvíli rozhodoval, nebo ono to samozřejmě nebylo jako jedna chvíle, ono to bylo jako průběžně, že jo. Ale ty jsi vlastně jako váhal nad tím, co přesně chceš hrát, aby ty si, byl si to pořád ty, aby netrpěla ta tvoje duše, že jo? Protože jako mnohdy, když člověk dělá něco, co mu není přirozený, tak ta jeho duše jako hrozným způsobem trpí. To tak. Ale zároveň, pokud by si byl jenom přirozený, ale nenavázal by si to svoje publikum jako na sebe, tak to je prostě problém. A pokud by si se snažil jako zavděčit tomu publiku a nebyl by si přirozený, tak to zase strašně jako ubližuje jako tobě. A stejně by to nebylo jako dlouhodobě udržitelný. Jak jsi to vnímal v tu dobu? No určitě by to nebylo dlouhodobě udržitelný, kdybych dělal všechno jenom pro lidi, protože vlastně lidi by byli happy, ale podle mě by nějak ta karma nějak by prostě vycítila ze mě, že to nejsem já a že bych ani tak nedostával ty bookingy na shows. Jo. Protože bych tomu prostě vnitřně nevěřil, že jo. To fakt dělám s láskou a dělám to jenom pro lidi. Tak bych ty bookingy prostě stejně neměl, si myslím. Ale jakmile jsem našel ten střed, že jsem šťastný, to, co hraju, a i lidi se baví, tak se to všechno jako dokonale propojí do jednoho. Tím pádem ty bookingy tam jsou. Mm-hmm. K tomuhle se ještě dostaneme, k tomu, jak na tebe reaguje to publiku. Já jsem ještě se tě chtěl zeptat vlastně, co si myslíš, a teď můžeme to vzít jako obecně i specificky, co se týče DJingu. Co si myslíš, jaký vlastnosti si musel mít, aby si se stal takhle úspěšným, takhle rychle, případně můžeš to vzít jako do obecna. Poradit jako třeba možná jako divákům, i my tady máme jako v komunitě několik lidí, co by se třeba chtěli stát jako DJem. Co bys jim ze svého jako pohledu poradil? Co si myslíš, že ten chlap nebo i nějaký ženy, pokud nás sledujou, co musí mít za vlastnosti, aby uspěli v nějakém odvětví nebo třeba v tom DJingu? Tak já to vezmu obecně. Například, když třeba někdo chce začít dělat nějakou práci, zatím, že uvidí zatím jako hodně peněz, tak to nikdy nemůže jako podle mě fungovat, protože pokud to neděláš s láskou, tak to nebude dostatečně dlouho motivovat k tomu, abys vlastně časem vydělával ty peníze. Podle mě, když děláš něco s láskou, tak ti jedno, kolik jako vyděláváš z začátku, a ty peníze ti časem stejně jako přijdou do toho života. Jo. A ty víš, že jakoby máš velký spojení duševní s tou věcí, kterou máš rád, tak ty to, i kdybys to vzdal, tak ty víš, že to prostě nevzdáš, protože jak bys to mohl vzdát? Co se stane, když jako vzdáš? Jedině je to, že si to jako posereš a už jako nebudeš v tom oboru dobrý, ale ty tím, jak se nevzdáš vlastně, tak časem ten úspěch musí přijít, není jako jiná možnost, že jo? Takže podle mě potřebuješ se nikdy nevzdávat, dělat to fakt s láskou, mít velkou důvěru a víru v to, co děláš, protože to je úplný základ a musíš fakt 100% tomu procesu důvěřovat. A za třetí bych řekl, musíš být jako otevřený těm změnám, musíš přijímat změny a koukat, co se děje kolem tebe, nesmíš být jenom ty sám v sobě a dávat za vinu neúspěch jiným lidem, protože je to všechno jenom v tobě a ty dovedeš vlastně jako ten úspěch ovlivnit, ty sám. Jo. A samozřejmě k tomu líčení jako potřebuješ být asi trochu extrovert, nemůžeš jako tam, musíš ty lidi bavit, musíš je umět nahypovat, musíš ukázat, že tam je ta show, jo. A ne koukat jenom do pultu a
stát u toho a říkat si, jo, tohle je dobrý, tohle se jim bude líbit, potřebuješ jako, i kdyby si hrál občas nějakou strajdu třeba a nahypuješ ty lidi, tak se budou bavit. Já třeba si myslím, že ty lidi tam jdou hlavně za účelem toho, že tam skáču jak opice s mikrofonem a řvu tam a hypuju je. A nejsem ten DJ, který tam prostě jenom stojí, je sticha a lidi se ani nepodívají, kdo vlastně hraje. Jo. Víš, za tu celou noc. Jo. Takže to je asi ten hlavní důvod, no. Jo. Ta energie, k tomu se ještě taky dostaneme. Jenom ty si krásně řekl, že jo, ono je to prostě jako kliše, říká se to všude, že jo, ale jako nevzdávat se. Ale já si myslím, že jako lidi to berou tuhle radu jako hrozně málo, jo. Oni to prostě, oni něco zkusí třeba 100krát, nebo 1000krát, nebo 10 000krát a myslí si, že je to hodně, ale jako jeden pohled je, že prostě no není to hodně. Prostě pokud jsi to zkusil 10 000krát a nefunguje ti to, tak prostě musíš to zkusit ještě jednou tolik. Samozřejmě je tam nějaká hranice, kdy ty si musíš říct prostě hele, tak tohle už nemá cenu, stejně jako jsi to řekl u té kulturistiky. Jsi říkal hele, za tu energii mi to třeba ani nestojí, nebo prostě si člověk uvědomí, že chce dělat něco jiného. Ale já si myslím, že obecně, to si myslím, že se týká většiny lidí, samozřejmě ne každýho, ale většiny lidí, že dostatečně hodně neskouší. Dostatečně hodně neskouší. Jo? My tohle řešíme jako dost třeba s klientama, se studentama našima a oni třeba mají nějaký problém nebo nějakou stížnost jako na sebe sama a já si třeba zeptám jako, no počkej, a kolikrát si tohle udělal? Zhruba, jako řádově. A on mi řekne nějaký číslo prostě. Jo. A to je řádově je to úplně jinde, než to, jako jak by to mělo vypadat. Mm-hmm. Prostě, já si myslím, že tohle je jako problém u většiny lidí, že dostatečně dlouho neskouší. Samozřejmě je tam ten druhý problém, ten opačný extrém, že zkouší až zbytečně moc, ale to si myslím, že je jako u menšiny lidí, že to je jako, že to je jako spíš jako výjimka. A za mě jako ještě třeba co se týče jako těch vlastností obecně jako u úspěchu, já si myslím, že úplně nejdůležitější, řekni mi k tomu svůj názor, je konzistence. Co si o tom myslíš? Konzistence 100%, to je takový důležitý. To se vlastně úzce jako váže na to nikdy se nevzdávat, že jo? Mm-hmm. Když víš, že se nikdy nevzdáváš, tak jsi zároveň konzistentní v tom, co děláš a zlepšuješ se neustále krok za krokem. A vlastně, když se říká, že třeba nevidíš progres, tak se stačí podívat rok zpátky a už vidíš ten progres. Říkáš si, ty nevidíš ten progres den po dni, po týdnu, a když se podíváš, ty vole, kde jsem vlastně byl 2 roky zpátky, kurva. A říkáš si, to je úplně něco jiného. Ty jsi vlastně něco manifestoval, ty jsi měl nějakou vlastně představu v hlavě, kde bys chtěl být a říkáš si, já tam vlastně už se. Jo. Víš, jakože si to najednou uvědomíš a že se podíváš zpětně. On je právě problém, že ty když se vidíš jako každý den v zrcadle, tak vlastně nevnímáš tu změnu, protože se vidíš furt, že jo. Jo. Takže je dobrý, když to jako zůstaneme u toho zrcadla, tak je dobrý si udělat jako fotku, že jo, a podívat se na tu fotku jako za rok, že jo. A teďka jako to není jenom jako fyzicky zrcadlo, že jo, to si můžeme prostě přenést úplně na všechno. Prostě ty když si, já nevím, uděláš nějaký report, ať už třeba hlasovkou, nebo si něco jako zapíčeš, nějaký svoje pocity, co si prožil, nebo zkušenosti a tak dále, a podíváš se na to za rok, tak nebo za 5 let, tak si schopen vidět ten progres, že jo. Ty ho nejsi schopen vidět prostě ze dne na den. To je 100%. A ty, když jsi začínal jako, já nevím, když jsi začínal jako chodit do fitka, že jo, tak ty prostě nevidíš jako progres první měsíc, 2 měsíce a tak dále, že jo. Ty ho vidíš prostě až po nějaký jako delší době, že jo. Což, to jsme zase u toho vzdávání se, že jako lidi, a to je vlastně jako v každém odvětví, jo, i třeba to, co řešíme jako na našem kanále, že chlap, co chce na sobě zamakat v tom seznamování, případně prostě v navazování nějakého kontaktu s lidma, případně nějaký jako sebeprezentaci, tak oni prostě několikrát failnou a oni to prostě vzdají, že jsou z toho jako znechucení. Ale tam jde prostě o to, že oni musí prostě překonat nějaký threshold, kdy uvidí nějaký jako první výsledky. A to je právě na tom krásný to, že to jako, že ty to můžeš prostě přenést. A já si myslím, že třeba, nevím, klidně mi to vyvrať, ale myslím si, že to, co jsi viděl v té kulturistice, to, co jsi třeba budoval nějaký čas, tak jsi si převzal do toho DJingu. Je to tak? Já si to myslím taky, že vlastně ta kulturistika mě naučila být konzistentní a pořád se zlepšovat a nevzdávat se.
A vlastně ta kulturistika se dá přenést vlastně do života kamkoliv, do vztahu, do práce i do nového cíle. Ty prostě nevíš výsledky hned, ale víš, že když jako pro to něco děláš každý den, tak ty výsledky prostě budou. A není jiná cesta, než jako úspět zároveň v tom. Jo. Tak jak už jsem říkal vlastně, tak já jsem měl příležitosti s tebou několikrát jako strávit ten čas na pódium. Byly to jako vynikající zážitky, prostě hypovat ti tu show. Já jsem viděl tu tvoji energii, jak na tebe reaguje tu publikum, jak je vděčný prostě, že tam seš, že prostě děláš na tom pódiu takový kraviny, že tam přesně jak jsi říkal, že jenom nestojíš, jo, a že prostě jdeš před to pódium a děláš tam prostě neskutečný bordel, tak to mají ty lidi rádi. Bordel. No. A je to jako skvělý, prostě ty jim dáváš tu energii a oni ti ji dávají zpátky. Tady je jako strašně zase důležitý jako paralela, jako my dost často říkáme, že jo, v DI, že ty kamkoliv jdeš, ať už jsi v klubu, prostě asi hlavně v tom klubu, ale i jako na ulici, všude prostě, tak ty seš ta party. Ne to, že ty jdeš někam na party se prostě vesrat, ale ty seš ta party a lidi jdou za tu party. Vlastně ty seš ta realita, ty seš ta energie, ty seš to slunce, ke kterému prostě všichni jdou se ořát. A tady to jsou úplně krásné paralely. Já jsem to viděl fakt jako několikrát prostě v těch klubech, na tom festiáku, jak ty lidi ti opětují tu energii a vy si vlastně posíláte navzájem. A je to taková vlastně synergie, že vy si to pálkujete mezi sebou a oni si ty energie prostě zesilujou. A to je přesně krásná zase paralela jako v tom seznamování. A co si ty třeba konkrétně myslíš, a možná jsme to už jako lehce nakousli, co si ty myslíš, že vlastně stojí za tím úspěchem toho, že ti lidi se cítí takhle nahypovaný, že za tebou chodí, že já jsem jako kolikrát viděl, prostě chtějí se s tebou prostě fotit, chtějí prostě podepisovat kozy, prdel a tak dále. Tak co si myslíš, jako že vlastně, že mají takovou potřebu tohle dělat, nebo že prostě chtějí tohle dělat? Já si myslím, že vlastně jak jsem začal dělat ty rozhovory, jak jsme se bavili předtím, tak ty lidi mě už znali, že jsem takový ten vtipálek, co dělá show z těch rozhovorů. Jo. A zároveň to propisuju do toho DJingu, do aktuálního dění. Mm-hmm. Ale mám takový rituál vlastně, před každou show si vlastně vždycky jako manifestuju, jak by ta show měla probíhat, mm-hmm. jak by ty lidi mohli reagovat. Takže já si myslím, že třeba, když tu energii z tebe ty lidi cítí, a nepřijdeš tam jako nějaký negativní člověk, který si bude myslet, že ty lidi mu tu energii nedají naspět a že neuděláš dobrou show, tak to je jako, ta synergie tam musí být nějakým způsobem. Mm-hmm. Když máš nějakou vidinu a věříš jí a procítíš jí, mm-hmm. tak se ti dokáže propsát do budoucího dění. Mm-hmm. Víš? Jo. Takže takhle bych to asi viděl. No. Já vždycky manifestuju a snažím se vidět všechno krásně pozitivně a vím, že to tak musí být. No, jako zase, tady jsou krásný paralely třeba jako, zase jako v tom seznamování, že ty vlastně někam přijdeš do nějakého prostředí a ty prostě dáváš lidem tu hodnotu. Ty prostě rozdáváš. Nejseš ten, co jako saje energii prostě, jo, co se furt jako, já nevím, na něco třeba vyptává a prostě saje energii, chce se někam prostě přisrat, ale vlastně dáváš tu hodnotu. A ty lidi to ocení a pokud to děláš správně, tak to ocení i ty holky prostě. A tohle je strašně důležitý koncept, který já mimochodem samozřejmě mám i jako říkám vlastně ve svém online kurzu Swipe, že jo. Tam to prostě to je prostě základ, nebo ne, jako je to prostě důležitá podmínka pro to, aby ten člověk uspěl seznamování, potažmo v online seznamování, tak je to, aby prostě byl sám hodnotný člověk, protože jedině tak dokáže najít prostě toho partnera, který ho hledá. Prostě buď sám ta hodnota a druhá hodnota k tobě přijde. To je strašně důležitý. A já to právě vidím jako
na těch tvých shows, že prostě ty, když těm lidem dáváš tu hodnotu a dáváš ji tak, že je to vlastně jako přirozený, ale zároveň tak, aby k tobě cítili nějakou konexi, tak to strašně, strašně, strašně dobře funguje. Mm-hmm. Já bych se tě zeptal, ty vlastně už 2-3 roky to děláš, ten DJing? Jak, tři roky už, no, vlastně skoro už 4, teďka bude 24 rok, takže už 4 roky. 4 rok, hustý. My se známe vlastně 2,5 roku možná, ne? 2,5 roku. Něco takovýho, jo. Jak ty vnímáš třeba vztahy s těma lidma, se kterýma přicházíš do kontaktu? Jde mi o to, ty máš nějaký, jako, nějakou preselekci, nějaký sociální důkaz. Tím, že vlastně jakoby stojíš na pódiu a všichni k tobě jako zlíží, tak máš nějaký status, máš nějaký sociální důkaz, máš nějakou preselekci. A v čem si myslíš, že ti tohle pomáhá třeba do tvýho života? Myslíš ten DJing? Myslím to budování těch vztahů s těma lidma. Já si myslím, že když už jako tě ty lidi znají z nějakého odvětví, tak se tím mnohem z nás s nimi navazují nějaký konexe, nějaký vztahy. Jo. Protože už se tak trochu znáte, ať už třeba ze sítí, nebo přes někoho. Takže určitě je to dost velký plus, když už jako vás lidi znají od někud, nebo máš nějaký ten sociální status, než když tam jde úplně nějak jako cizí člověk, že jo. Jo. Takže určitě to pomohlo, že... A jak se ptáte vztahy s těma fanouškama, tak vždycky máme jako skvělý vztahy. Většinou pokecáme, vyfotíme se, podepíšeme něco, ale občasně třeba mrzí, že nestíháme jako třeba víc do hloubky pokecat, když tam je třeba víc lidí. No jasně, tak když tam máš návaly, tak ono to ani nejde. Tak to je potom blbý, no. Ale občas mě třeba jako štve, když třeba jdu třeba po ulici někde, nebo v metru, nebo někde, a ty lidi mě třeba poznají a jo. Blbě koukají, nebo si něco šeptají. Jo. A nejdou za tebou, nebo něco víš, nebo si ukazujou. Mně to přijde hrozně takový nepříjemný až. Jo. Takže určitě je lepší jako přijít za tím člověkem, když ho znáte, a ne jako si ukazovat a říkat si nějaký jako věci. Normálně se nebát, nestydět a přijít. No a tady jako u tohle případu je jako důležitá ta empatie, že jo? Mm. Vlastně, když je někdo známější, tak ty lidi, který nejsou známí a který bych třeba chtěl jít pozdravit tu nějakou prostě celebritu nebo nějakýho toho známého, tak oni nejsou jako dostatečně empatiční na to, aby si uvědomili, že ten známej vás jako nezná, že jo, jako neznámýho. A oni se jako nedokážou vcítit do toho člověka, jako jaký to pro něj jako musí jako bejt, když k němu jako chodí neznámí lidi, který on nezná. A občas se stane, že se podle toho prostě ne úplně jako adekvátně chovají. Ale myslím si, že jako to k tomu asi patří, no. Patří to k tomu určitě. Musíme to brát ze všech úhlů pohledu. Trochu se jako taky zamyslet, jak to taky berou oni, že jo? Jo. Takže asi tak, no. Musí to být o vzájemném pochopení, si myslím. A já jsem vlastně tě pozval na tenhle rozhovor a jako na ten náš kanál. I proto, že ty vlastně náš kanál sleduješ a vlastně mnohdy jako rozebíráme nějaký věci jako ohledně vztahu a seznamování i spolu. Jak ty obecně vnímáš vlastně náš projekt, náš kanál, jak ses k tomu třeba dostal, předpokládám, že asi přeze mě, ale jak se ti celkově líbí ta idea a tak dále? No mě celkově Dynamic Education hrozně pomohl s tím mindsetem, protože já jsem vlastně rok a půl zpátky ležel taky zase jako po rozchodu jako zničenej, jsem si jako myslel, že to je jako v pohodě. To jsem vlastně, ale to byl jako iniciovaný rozchod z mý strany, protože jsem jako upřednostnil před pravou láskou, co si myslím, ten svůj životní jako životní poslání před tou láskou, takže jsem věděl, že se musím rozejít, abych byl dostatečně jakoby šťastný do budoucna a splnil ten svůj cíl a nedával všechno té lásce. Ale i tak mi to jako zasáhlo, že jsem nechal jako jít v podstatě jako svoji lásku velkou, kvůli tomu, co chci dělat. Ale každopádně jsem našel teda přes tebe Dynamic Education a to mi hrozně jako otevřelo oči celkově od těch vztahů. Jako jak se chovat, jaký mít mindset a hrozně mě to jako pomohlo i do života, že třeba vím, že nemůžeš dělat všechno na jakoby
jak kdyby se byl v Matrixu, jakože automatizovaně pořád dokola a čekat, že to mít stejné výsledky, víš? Na autopilota. A žít stejný život. Jasně. A dělat furt to samý každý den a čekat, že to bude mít nějaký jiný a lepší výsledky. Takže Dynamic Education mi dá hrozně jako velký rozhled, nejenom ohledně vztahu, ale do toho, i do toho DJingu si myslím, že mi propsalo nějaký ty vlastně rituály moje, který si teďka držím do dneška. Jo, to je vlastně jako jedna z věcí, co jako dost často třeba slýchám od lidí, co tu problematiku vidí třeba jenom jako hodně povrchně, tak prostě si řeknou, já nevím, no, tak já se tady prostě chci naučit jakoby seznamovat, chci to prostě umět jako s holkama, chci mít nějaký jako nějakou hojnost prostě i jako, jo, třeba máme spoustu bohu dík, naštěstí, jako jsem za to fakt vděčný, máme spoustu klientů, kteří už jsou prostě něčem úspěšní, ale třeba se jim úplně nedaří s těma holkama, nebo chtít ještě posunout na jiný level. A tam je krásně jako vidět to, že oni, když se naučí seznamovat s holkama, nebo prostě naučí, obecně asi naučí se, jak komunikovat s lidma, jak komunikovat s opačným pohlaví, tak obecně jim to pomůže vlastně do dalších oblastí v životě. A je to i jako hodně o nějakém jako sebevědomí, že jo? Protože ty, když prostě máš sebevědomí v nějakém, já bych řekl speciálně tady jako v seznamování a v komunikaci jako mezi lidma, tak vlastně lidi máš úplně všude. Lidi máš úplně všude a tím pádem vlastně to sebevědomí, který ty vybuduješ na základě nějaký komunikace, ať už s holkama nebo obecně s lidma, tak ti to pomáhá do ostatních oblastí v životě. A to si myslím, že dohody možná vnímáš i jako v rámci toho DJingu, ne? Že možná by to bylo třeba něco jiného, ta komunikace vlastně s těma divákama, kdyby třeba si možná třeba nenabil takový zkušenosti nebo takový znalosti, který jsi měl třeba s holkama, nebo prostě pokud by si třeba, já nevím, na náš kanál jako nenarazil, tak třeba by to bylo, ubíral by se to třeba jiným stylem. Jak ty to vnímáš? Hele, je to možný, já vlastně i díky vašemu programu jsem se vlastně naučil komunikovat líp s těma holkama. Byly nějaký úspěchy samozřejmě, potom tam přišly. Takže jestli člověk jako cítí mnohem sebevědomnější, když ví, co má dělat, aby zároveň přirozený už v té pozici, co se jako naučíš, ať je už potom přirozený, tak tě to jde mnohem s nás a je to lepší jako na to seznamování obecně, no. Ale jak říkáš, s těma divákama, já si myslím, že jsem to měl takhle jako vždycky, že jsem dokázal se jako propojit s nima. Pustý. I než jsem jako poznal Dynamic, ale samozřejmě mě to taky boostlo do dalších jako odvětví, samozřejmě. Ale jinak jsem cítil, že od přírody musím udělat něco víc, než tam prostě jako jenom stát a dělat to, co ostatní DJové, musím být prostě jiný a dát ze sebe úplně všechno, co tam jsem, aby to ty lidi jako zároveň vrátili, no. A ty jsi taky vlastně jako pořídil můj online kurz Vibe, tak řekni klidně jako divákům, jak ti to pomohlo, co ti to dalo, jak to vnímáš, klidně i konkrétně, nebo i obecně. OK. No tak, já jsem si pořídil tvůj Swipe, to je asi rok a půl zpátky, tuším. Rok a půl zpátky a to jsem vlastně ještě do té doby, než jsem ho měl, tak mi třeba ty holky ani jako neodepsali, že jsem třeba napsal pár zpráv, ale získat holku ven byl úplně nadlidský úkol, jako totálně, jako fakt. Jo. Nemohl jsem vůbec dostat holku ven a jsem si říkal, ty vole, co dělám špatně, jako jsem přirozený, jsem milej, co je za problém, víš? No a pak jsem se vlastně jakoby naskenoval ten tvůj program celý a říkám si jako OK, jak to zkusím. No a začalo se mi jakoby víc a víc dařit vést tu konverzaci s tou holkou. Měl jsem i několik úspěšných randíček jako venku. Ale co třeba teďka poslední dobou se mi stávalo, že třeba i když jsem jako si myslel, jako že jsem si splnil to, co jsem měl, tak ty holky prostě tam po mně jako chtěly takový to uznání, prostě jenom srdíčko. Ale už mnohdy třeba jako ani už nechtěli jít ven, víš. A nebo třeba jim šlo jenom o Instagram, dát si follow a potom už to nikam jakoby nevedlo, jo. Takže podle mě to je taky jako na stylu, od čeho tam ta holka vlastně je a co očekává od toho Tinderu. A mně přijde, že dneska v dnešní době ty holky si potřebují vyplavovat dopamin a tím, že jim kluci dávají hezcí kluci třeba srdíčka,
Takže jim to stačí k tomu, aby jako byli šťastní a spokojení. Ale samozřejmě, jak říkám, já jsem několik úspěšných randíček díky swipeu, což jsem předtím jako vůbec neměl, jako fakt jsem dostal třeba jednu z 50 holek ven, než jsem jako měl swipe, takže swipe mě určitě jako pomohl ten tvůj program na 100%. Jo, jo. Ne, tak oni jako vždycky tam budou holky a nejenom jako na těch seznámkách, ale i v reálném životě, že? Jasně. Co hledají jako nějakou jinou validaci, nemyslí to jako úplně vážně s tím být třeba ven a tak dále. To bude asi existovat vždycky, ale je to o tom prostě to jako dobře filtrovat. Jo? Prostě máš nějakou tu hojnost prostě těch holek a samozřejmě prostě jsou tam holky, které mají úplně jako jiný, mají v tom prostě jiný zájem než ty, že jo. Ty prostě já často říkám prostě ty seznamky, to textování, to je jenom na to, aby člověk tu holku vytáhl ven. Na nic jiného. Pokud ta holka tam má nějaký jako zájem na tom, aby ty si dodával nějakou validaci v podobě přesně jak si říkal jako já nevím, srdíček a prostě už jenom to, že prostě si s tou holkou člověk píše, tak jí to třeba dodává nějaký jako nějakou validaci a prostě nechce už nic víc, tak je třeba to jako nekompromisně filtrovat, jo. Takže super, že to by se to podařilo a že si měl vlastně. Ty jsi docela skromnej, ale ono těch randíček, co jsi mi říkal, tak už bylo jako dost a toho sexu bylo taky dost, takže to je naprosto super. Jsem vlastně rád, že jsem vlastně ti mohl pomoct, nejenom samozřejmě tobě, ale máme spoustu jako spokojených klientů, takže to je super, že jsme mezi ně takhle zařadil tímhle stylem. Mimochodem určitě taky dobrý jít s Vojtou třeba na pokec, protože Vojta má v sobě takovou energii, která vás vlastně vyboostuje k tomu se sebou něco dělat, ať už jako jde o seznamování nebo do života obecně. Tak to třeba cítím já vždycky z našeho pokecu, jsem úplně nabitej, když jako jsme třeba někde, tak jsem víc jako motivovaný udělat něco víc, jo, než udělat krok zpátky. Jasně. Díky. A já bych se tě na závěr asi zeptal, Samko, co by si řekl, nebo co by si vzkázal ještě divákům, cokoliv, co tě napadne. Může se to týkat toho, co jsme tady probírali, nemusí, je to na tobě nějaký, jakoby, já nevím, jestli to nazvat jako závěreční poselství, nebo prostě nějaký tvoje jako poselství. Co si myslíš, jako, že je důležitý, aby člověk měl nastavenou v hlavě nějaký jako mindset pro to, aby uspěl nejenom prostě, já nevím, v tom tvým oboru, že o DJingu, ale jako obecně. Tak tohle je hlavně kanál zaměřený na seznamování, že jo? Tak hlavně taková rada pro chlapy. Nedělejte chybu, jako jsem dělal já v začátcích, že jsem třeba upřednostnil vztah a holku před svým životním cílem. To už nikdy nedělejte, i kdybyste si jako měli vybrat životní cíl před největší láskou, vždycky si běžte pro ten životní cíl, protože ten vám vždycky dá víc a budete spokojenější v závěru, než s tím vztahem. Vztah může být x stovek, jo, jako spokojený. Ale cíl a život máme jenom jeden, takže si určitě běžte za tím, co chcete. A hlavně, pokud to děláte od srdce a cítíte, že to je vaše životní karta tady, tak neexistuje jako možnost, než jako v tom uspět. Pokud to neděláte pro peníze, tak tam vlastně se nikdy nemůžete vzdát toho vašeho cíle. Takže pokud to vlastně děláte s láskou a je to vaše životní karta, tak určitě běžte do toho na 100%, ať se děje, co se děje. Ať to trvá, jak to dlouho trvá, na 100% se vším. Super, tímhle bych to klidně i zakončil, protože to je vlastně jedna z věcí, co jako pořád opakujeme, že... A manifestujte, hlavně manifestujte, lidi, protože ty vole manifestace je totální základ všeho. Pokud si napíšete třeba na papír, co chcete, tak furt tak nějak jako myšlenkama bloumáte a ani nevíte sami, co chcete, jo? Potřebujete tam mít jasně daný cíl a úkol životní, který si splníte a tím vlastně, jak to máte v sobě nastavený, tak se vám schází do života okolnosti ze všech úhlů, ze všech stran, poznáváte skvělý nový lidi, který vám k tomu cíli dopomůžou, jo? Takže tak, manifestujte a věřte tomu na 100%. Vidíš, jsi si vzpomněl, ale to je vlastně jako jedna z věcí, co si poslední době dělal docela dost, ne? Jakože si čet nějaký jako knížky o manifestacích a pak jsi to do té praxe přímo jako aplikoval a to si myslím, že i možná to ti pomohlo jako v tom růstu celkově. Já si taky myslím, já dřív jsem byl hodně jako skeptický vůči věcem, i negativní občas jsem byl na nějaký věci, ale vlastně díky tady tomu spirituálnímu a tady těm věcem, tak mi přijde, že to funguje a že člověk je vlastně odrazem toho,
co vidí, tak takovej odraz toho světa. Mm-hmm. Když vidíš to hezky pozitivně a vidíš v sobě ty příležitosti, tak se mu naskytujou. Jo, já. Když ti třeba řeknu, koukej na červený auta dneska celý den, jo. Tak si budeš všímat furt a všude. Mm-hmm. Tím pádem, i když máte ten cíl nastavený, tak vy si všímáte jenom toho vašeho cíle a děláte kroky, které vás tomu jedině přiblížejí. Jo, já souhlasím. Jenom k tomu ještě jako dodám, že důležitá je akce, že jo, že manifestace samotná nestačí. Manifestace a akce. To jsou velice jako dvě důležité věci, které jsou i zároveň jako synergický, zároveň se jako multiplikujou, že jo. Takže tohle mít určitě na paměti, manifestovat a meditovat. Meditace, taky super. Taky důležitá věc, protože tam má vlastně srovná myšlenky a dává nový nápady, jak aplikovat tu manifestaci do vašeho reálného života. A možná cvičení, když už jsme u toho. Cvičení je základ. To cvičení. Si myslím, že sport a pohyb, že to je prostě jako, když máš zdravý tělo, tak máš zdravý tělo. Abychom to shrnuli, takže zdravý tělo, zdravá mysl a máte v podstatě vyhráno. Super, tak jo, tak díky Samku, že jsi přišel. Já děkuju, Vojto, děkuju moc za pozvání. A loučí se s tebou teda dneska Samko, loučí se s tebou i Vojtěch Kozelka z Dynamic Education a uvidíme se příště. Děkujeme, čau. Čau.